Tak, máme tady další den před sebou, dneska mě čekají Pompeje, jinak ty snídaně v tom hotelu už nemůžu ani vidět, já nevím, se těžký tady koupit čerstvý housky nebo co. No, jsem z toho nasraný. No, uvidíme se v Pompeji, zatím. Jo, ještě jedna technická, do Pompeji se jede vlakem, tady přímo z Napoli centrále a stojí to pár šupů. Když budete chtět na Pompeje, tak je to určitě dřív 10, tohle z té Fontanova. Nedá z toho chcát. Takže samozřejmě update, co bych to byl za Čecha, kdybych to nějak neochcel. Koupil jsem si lístek na klasický vlak za 2,80. Go Euro mi ukazovalo 11 euro, takže není vždycky nejlepší. Poprvé jsem zklamán. No a teď to má být kousek pěšky, takže další update, až se asi uvidíme u těch ruin. Jinak výhodu, když vejdete jiným vstupem, má hlavně to, že nejdete s masou lidí a nestojíte žádnou frontu. Právě jsem zjistil, že v tom lidi nespali, ale že tam lidi šukali. Vazou lidi. Zítra se potkáme tamhle nahoře. Tak já myslím, že Pompeje už stačily, už toho začíná mít trošku plný zuby z těch lidí, takže jdu to zabalit, jdu se někam najíst, odpočinout si na hotel a pak zase někam jíst. To zní jako plán. Kdo se tady z té fontány vystihne si dneska? Se totálně měním v Itala, tady je pizza, peroni, fotbal. Víc italský už být fakt nemůžu asi. Takže být nehovna v Neapoli je asi takovýhle. Byl jsem v baru, tam jsem byl, nebrali karty zmrdi, já měl málo euro a teď jdu po týhle ulici. A já doufám, že najdu nějaké jídlo. Protože pokud nenajdu jídlo, tak to začne být pěkně napít. Tolik asi z Neapole a nočního života. Doufám, že jste se něčemu přiložili, vy smrti v Praze. A potkáme se u dalšího videa, nezapomeňte odebírat, nezapomeňte dělat pičoviny a tak dále.